Kdo byl Maximilian habsbursko lotrinský a jakou roli měla v jeho pádu manželka? Mohl tomu všemu nějak zabránit nebo byl poháněný závistí, kterou nedokázal ukočírovat? Dneska se podíváme na život Maximiliana I. Mexického. Maximilian se narodil 6. července 1832 v Schönbrunn, hned druhý den ho pokřtili a klasicky dostal několik men. Ferdinand Maximilian Josef Maria, Jméno Ferdinand dostal po svém strýcovi Ferdinandovi prvním dobrotivem a jméno Maximilián podle Maximiliána I. Josefa, který byl bavorským králem. Jeho otec byl František Karel a matka Žufie, Frederika Bavorská. V době narození Maximiliána se na dvoře drbalo, že není synem Františka Karla, ale Napoleona II. Podle všeho to byly ale pomluvy a upřímně jich kdyby nebyly. My bychom se to stejně nikdy nedozvěděli. Do šesti let byl Maximilián vychovávaný v chůvou baronkou Louis von Strumfeder. Jeho výuka byla velmi rozsáhlá. Musel se učit skoro celý den. V sedmi letech měl 32 výukových hodin a v sedmnácti do konce 55. Učili ho historii, geografii, právo, technologii, jazyky, vojenské strategie, šermování i diplomaci. Už odmala ve všem soupeřil s o dva roky starším Františkem Josefem. Vztah ale měli v téhle chvíli ještě dobrý. Snažil se všem dokázat, že je víc kvalifikovaný a že si nezaslouží druhé místo. Bohužel pro něj primogeditura. Neměl šanci se vyhoupnout nad svého staršího bratra. I když byl ve velmi striktním prostředí, odmítal se chovat u šláple a byl vždycky velmi veselý, charismatický a dělal si velmi lehce přátele. Na druhou stranu často trápil učitele i jeho okolí blbými vtípky. Oproti němu František Josef byl spíš uzavřený a hodně klidný. To mezi nimi vytvořilo propast, která se postupem let jen zvětšovala, až nakonec oba zapomněli na to, že kdysi v dětství byli opravdu blízcí. Během revoluce v roce 1848 císař František I. dobrotivý abdikoval ve prospěch Františka Josefa. Maximilian bratra doprovázel po celé zemi a pomáhal mu nastolit pořádek. Kompletně se jim to povedlo až v roce 1849, kdy zajali a popravili stovky lidí. Maximiliánovi se tahle brutalita nelíbila a hlasitě s ní nesouhlasil. Dokonce řekl, říkáme, že žijeme v osvícené době, ale jsou města v Evropě, kde se jednou podívají zpět a budou překvapeni, jak nespravedlivé a pomstichtivé tribunály byly za to, že lidé chtěli něco jiného než náhodné zákony vlády, která se postavila nad zákon. Vlast se to měl taky těžký. Na jednom z mnoha bálů se zamiloval do moldavské šlechtičny Viktorie Kesko, což byla teta budoucí královny Srbska. Její rodina ale byla pravoslavného náboženství a hlavně nebyla dost urozená, protože nebyla z rodiny vládnoucích nebo v minulosti vládnoucích monarchů. Když se o jejich románku dozvěděl otec Viktorie, poslali zpátky domů a proti její bůli ji provdal za jejího obdivovatele, Alexandra Dmitriviče Inglesiho. Vzhledem k tomu, že neměl nikdy vládnout, přidal se k armádě, kde působil v rakousko-uherském námořnictvu. Nalodil se na SMS Vulkán, kde se plavil kolem Řecka a v roce 1850 se stal poručíkem námořnictva. A pokud nevíte, co znamená SMS, já to taky nevěděla, je to zkrátka Regia ve Skuola di Marina, což znamená loď pro výcvik námořnictva. Další cestu podnikl na SMS Novara. Plavba ho opravdu bavila a do deníku si zapsal, že si konečně splní sen a bude plout po moři. S Novarou dopluli do Lisabonu, kde potkal dceru brazilského císaře Pedra I. Marie Amélie Brazilskou. Byla krásná, zbožná a chytrá. Hned se do sebe zamilovali a jejich rodiče začali plánovat svatbu. Bohužel krásná Marie Amélie chytla v roce 1852 spálu a vzhledem k tomu, že antibiotika nebyly, nemoc se jí rozjela až do tuberkulózy. Doktoři poslali na Madejru, že jí to tam prospěje. Už tam přijela velmi slabá a věděla, že to s ní nedopadne vůbec dobře. V únoru 1853 jen rok po chycení spály zemřela a Maximiliána to naprosto zdrtilo. Nezbývalo mu nic jiného, než dál pokračovat v životě a tak začal cestovat. Navštívil Maroko, Lebanon, Egypt i Palestinu. Delší zastávku si dal ve Španělsku, kde se šel podívat do hrobky jeho předků, Ferdinanda II. Aragonského a Izabely I. Kastilské v Granadě. No a nakonec se dostal i do Brazílie. Maximilián se naučil, jak řídit loď a hlavně, jak navigovat. V roce 1854 ho jmenovali vrchním velitelem rakousko-uherského námořnictva a získal hodnost kontraadmirála. Vrchní velení mu šlo a snažil se námořnictvo vyhoupnout a zmodernizovat. Taky zadal práce pro stavbu přístavu v Trieste a Pule. Dokonce se stavil i válečnou flotilu. Nebylo to ale zadarmo a hodně lidí nesouhlasilo s extrémními výdaji, které šly do flotily. Nějak ho to ale netrápilo a zasadil se i o to, aby byla provedena vědecká výprava na Novaře. Výzkum trval dva roky a čtyři měsíce. Zpět do Vídně přivezli 26 tisíc vzorků, včetně rudodřeva koky, z které se vyrábí kajn. V roce 1855 se musel s posádkou nouzově vylodit v Terckém zálivu, kde se mu tak moc líbilo, že si tam o rok později nechal postavit rezidenci. Zámek Miramare. Ke konci krymské války, která konečně přinesla mír v Evropě, se vydal do Paříže, kde se poznal s Napoleonem III. a jeho manželkou Eugenie. Napoleon III. byl synem bratra toho velkého známého Napoleona. Maximilian se tam taky poznal s delegací z Mexika a o celém setkání si napsal, že ačkoliv Napoleon III. postrádá inteligenci jeho strýce, má skvělou osobnost a určitě bude známý po staletí. No my víme, že opravdu nebyl. Na jaře 1856 František Josef zavolal pro Maximiliána a řekl mu, aby se po cestě do Vídně stavil v Belgii u krále Leopolda I. Tam se seznámil se synem krále, princem Filipem, který ho po celé Belgii provedl. V Bruselu se pak seznámil s jedinou dcerou krále, Charlotou Belgickou, s kterou si i hned dobře rozuměl. Král Leopold si toho všimnul a pobídnou Maximiliána, aby Charlotu požádal o ruku. Pro Belgii by to byl výhodný snětek, protože byli novým královstvím a hodilo by se jim mít želízko v ovni společně s Habsburky. Maximilián Charlotu požádal o ruku a byl uvítaný na belgický dvůr. Nebyl tam ale populární u všech. Princíří Jiří I. Saský, který byl Charlotou předtím odmítnutý, tvrdil, že je to jen vypočítavý krok vídeňského arcivé vody. Na druhou stranu syn Leopolda I. Leopold II. napsal královně Viktorii, která byla šarlotinou sestřenicí, že je Maximilián hodný, chytrý a talentovaný. Zásnuby proběhly 23. prosince 1856 a půl roku na to se pár vzal v Královském paláci v Bruselu. Byl tam každý, kdo něco znamenal. Dokonce i princ Albert, manžel královny Viktorie. V belgickém království svatba velmi zvedla prestiž a rod Koburků se po dlouhé době mohl znovu pišnit spojenectvím z Habsburky. Z manželství nevznikly děti. Na druhou stranu, když se oba stali císaři Mexika adoptovali v roce 1865 vnuky Augustina de Iturbide, mexického císaře. Děti se jmenovali Agustín a Salvador. Agustínova matka, američanka Alice Green, která původně s adopcí souhlasila, si to později rozmyslela a chtěla Agustína zpátky. Maximiliány ale řekl Smolíček Pacholíček a deportovali z Mexika pryč. Agustín i Salvador dostali titul prince a jejího veličenstva a dostali se do následnicí po Maximiliánovi. Když začalo Mexické císařství upadat, Maximilián napsal Alice Green, že ji pošle si na zpátky. Maximilian měl mít taky jednoho nelegitimního potomka s neznámou Mexičankou. Jmenoval se Sedano a během první světové války žil ve Španělsku, kde ho naberbovala německá rozvědka. V roce 1917 byl zajatý Francouzi a popraven jako zrádce popravčí četou. Ví se o něm díky zatykači, kde bylo napsáno Sedano, syn císaře Maximiliana Mexického. I když Maximilian s manželkou neměli děti, Habsburkové považují Maximiliána za velmi důležitého předka. Možná vás překvapí, že ještě dnes někdo z rodu Habsburg Lorraine žije v Mexiku. Jejím vnuk Karla I. Carlos Felipe de Habsburgo, který se narodil přímo v Mexiku. Je mu momentálně 69 let a stále dává rozhovory na téma historie Habsburků. Speciálně se zaměřuje na život Maximiliána v Mexiku. A zase se trošku vrátíme. Konkrétně do roku 1857, kdy v únoru František Jozef jmenoval Maximiliána místokrálem Lombardsko-Benátského království. A v září se Maximilián s manželkou dostali do Milána, kde žili v nádherném královském paláci s občasnými zastávkami v královské vile v Monze. Jako místokrál žil Maximilián jako panovník a kolem sebe měl plno pánů a sluhů. Během jeho dvou let vládnutí jako místokrál dokončil svoje vysněné sídlo Miramar, i když musel částečně počkat i na věno za svou manželku, protože mu došly prachy. Podle bratra jeho manželky to bylo šílené za to dát tolik peněz, ale on to tak chtěl. Politicky byl velmi ovlivněný liberálním smýšlením 19. století, což nebylo zcela vhodné vzhledem k tomu, kdo byl. To, že se vlastně dostal na místo místokrále bylo hlavně kvůli tomu, že Italové opravdu pohrdali Josefem Radeckým a chtěli ho pryč. Lidé tak měli radost, že místokrálem se stal někdo tak blízký Františku Josefovi. Šarlota se opravdu snažila zapůsobit na lid, takže se naučila italsky navštěvovala charity školy a oblékala se do tradičních lombardských šatů. Na jaře 1858 dokonce s manželem plula na loďce v Benátkách v tradičních šatech. Snažit se mohly, ale antihabsburské smýšlení doplulo i do Itálie. Maximilián se snažil zoptimalizovat daně, vytvořit nová zdravotnická centra, odsát vodu z Benátek a rozšířit přístav Kuomo. Dokonce chtěl odsát i bažiny, aby zabránil malárii. Měl hodně plánů a tím největším bylo i zatopení neúrodné půdy ve Friuli. Aby si trošku zlepšil skóre u místních, tak dokonce nechal opravit i ambroziánskou knihovnu. Chtěl od Františka Josefa, aby mu rozšířil pravomoc na vojenskou a administrativní. Ten mu to ale nedovolil, a tak se Maximilian vrátil jen s limitovanou pravomocí policejního prefekta. 3. ledna 1859 to vypadalo tak špatně, že Charles turači poslal pryč na Miramar a všechny své cenosti poslal z Lombardsko-Benátského království pryč. Jen měsíc nato rakouská armáda zasáhla a zatkla velké množství lidí v jak v Benátkách, tak i v Miláně. Dost odsouzených bylo z vyšší třídy a i přesto je poslali do vězení. V březnu se konflikt zostřoval hlavně mezi Milánskou policií a benátským obyvatelstvem. Itálie byla na hranici zhroucení a všem bylo jasné, že se to neobejde bez vojenského zásahu. Projekty, které měl Maximilián naplánované, se museli ukončit, což naštvalo další část obyvatel. František Josef nechtěl dělat žádné ústupky obyvatelům a vyčítal Maximiliánovi, že je moc liberální a štědrý vůči italským rebelům. Nakonec byl po dvou letech místokrále odvolaný v dubnu 1859. Italové přijali novinku se sarkastickým entuziasmem. Hlavní osobnost v tomhle všem byl hrabě Camilo Benzo Cavour, za pár let první italský premiér. Ten se k tomu vyjádřil a řekl: V Lombardii byl náš největší nepřítel, arcivé voda Maximilian, mladý aktivní zábavný, který se snažil, aby ho měl lid Milána rád. Lombardské provincie se nikdy neměly tak dobře. Díky bohu, že ho Bídeň odvolala a jako obvykle hloupý krok, který bude pro Rakousko fatální, ale pro Piedmont skvělý, Lombardie padne do rukou nám. Mezitím šlechta v Mexiku diskutovala nad tím, kdo dostane mexický trůn. Několik lidí přišlo s Maximiliánem. Přišlo jim vhodné dát na trůn někoho, kdo byl schopný místokrálem. Ten samý rok, co přišel o post místokrále Lombardsko-Benátského království, za ním přišel José Pablo Martínez del Río s nabídkou císaře Mexika. Habsburkové byly místo krály Nového Španělska, dokud se španělský trůn nedostal do rukou Bourbonu a předpokládalo se, že Maximilián bude mít větší legitimitu než ostatní šlechtici. Nepředpokládalo se, že by někdy vládnul v Evropě, protože by mu za prvé bratr nikdy nepředal moc kvůli odlišným názorům a za druhé kvůli jeho liberálním názorům. Maximilian nabídku několikrát odmítnul, ale jeho manželka to viděla jinak. Chtěla si sama zajistit budoucnost a domlouvala mu, aby nabídku přijal. Na začátku roku 1861 vypukla v Americe občanská válka, které se také říká sever proti jihu. Kvůli tomu nemohli vynucovat Monrohu doktrínu, která zajišťovala právo, kdy se evropské mocnosti neměly spát do záležitostí nezávislých států, na území amerického kontinentu. Znamenalo by to válku s Evropou. V červnu se prezident Benito Juárez rozhodl, že už nebude platit dluhy způsobené poraženou konzervativní vládou a dal tak záminku zahraničním mocnostem k intervenci. Juárez si to jednoduše nemohl dovolit a absolutně odvítal platit dluhy za někoho, kdo mu chtěl sebrat vládu. Napoleon III. si tak začal plánovat invazi do Mexika. Británii a Španělsku ale namluvil, že tam pojede jen, aby vyjednal další platbu dluhů. Plány na expedici se sformovaly v říjnu a ten samý měsíc jim konečně Maximilian řekl ano. Měl ale dvě podmínky, že si o něj musí Mexičané říct a že mu musí Francie a Británie slíbit podporu. František Josef poslal svého ministra zahraničí hraběte Johanna Bernharda, aby seznámil Maximiliana s tím, co ho tam čeká, když Francie zasáhne a Mexičané ho schválí. Asi nás nepřekvapí, že spojenectví mezi Francií, Británií a Španělskem se rozpadlo hned, jak bylo jasný, že Francie tam vtrhne a svrhne Juárezovu vládu. V dubnu 1862 Francie podnikla vojenské operace a k ním se přidali původně poražení mexičtí generálové Juárezovou vládou. Zabrat Pueblo trvalo Napoleonovi rok a hned tam nastolil provizorní mexickou vládu, kde bylo celkem 35 Mexičanů, z nich tři sloužili jako výkonná moc. Vláda pak přizvala 215 dalších Mexičanů, kteří vytvořili Junta Superior, a ti odsouhlasili Maximiliána jako mexického císaře. On sám ale chtěl, aby ho přijal lid. Na okupovaném území proběhly něco jako volby a Maximilián přijal fakt, že ho zvolila většina lidí. Protože tyhle věci se na okupovaném území určitě nedají sfalšovat, co? Mexická koruna ale nebyla zadarmo. I když mu Napoleon slíbil, že jeho režim vojensky podpoří, byl na něm Maximilián naprosto závislý. Všiml si toho i František Josef, který Maximiliána donutil se vzdát jakýkoliv nároků na rakouský trůn a vzali mu i titul arcivé vody. To vše musel podepsat 9. dubna 1864 a hned 10. dubna formálně přijal mexickou korunu v Miramaru. Také se vzdal v vedení námořnictva a vydal se jako budoucí císař Mexika na moře. Dokonce dostal pomazání od papeže Pia IX. a královna Viktorie nechala Gibraltarskou posádku vypálit salvu z děl, když projížděli kolem. Ne všichni si byli jistí, že to zvládne. Francouzský plukovník François Claude Duberel se vyjádřil, že pokud by se mu podařilo přinést pořádek do chaosu, štěstí do neštěstí, spojení srdcí, bude ten nejlepší vládce moderní doby. Ale že možná bude litovat, že opustil Miramar a nechci předbíhat, ale bude. 29. května 1864 připlul na Veracruz, kde ho přivítala dost malá skupinka lidí, protože zbytek měl zrovna žlutou zimnici. V hlavním městě se jim dostalo už pořádného přivítání, kdy bouchali ohňostroje a procházeli stovkami vyzdobených oblouků. Manželé korunovali v metropolitní katedrále a vláda mohla začít. Obecně se dá říct, že měl podporu všech až na jednotky prezidenta Juáreze, který odmítal přijmout jeho vládu. Navíc tam stále ještě probíhaly boje mezi francouzi, později žoldáky najmutými Maximiliánem a mexikánskými republikány. S manželkou chvíli pobývali v Národním paláci a nakonec se vybrali k bydlení hrad Čapultepe, který byl na kopci dál od města. Aby hrad spojil s městem, nechal vybudovat cestu Paseo de které se dnes říká Paseo de la Reforma. Maximilián si taky zabral vilu v Kuernavaka jako prázdninové sídlo. Dostal se na trun za podpory konzervativců a ti doufali, že zruší ústavu z roku 1857. Maximilian i Napoleon ji ale rušit nechtěli, protože nechtěli znova tvrdou vládu, ale chtěli umírněnou monarchii s širokou podporou. Maximilian proto chtěl, aby se vlády účastnili i liberálové, což mělo za následek amnestii v roce 1864 pro všechny zmíněné liberály, který jsou ochotní se k němu přidat. Dokonce na svou stranu dostal i několik příznivců Juáreze. Maximilian neměl podle historiků dost dobré chápání mexické situace a je dost možné, že nabídka amnestie Juárezovi a následně postministra byla obří chyba. Juárez to ale odmítnul a dál se choval jako hlava státu, i když ho přesunuli na sever Mexika. Nikdy ale Mexiko neopustil a stále měl podporu od USA. Dokonce do USA poslal i ministra, který tam hájil zájmy Mexika i přesto, že měli zrovna v občanskou válku. Juárez si tak dál úřadoval jako prezident a odmítal přijmout Maximiliána jako císaře. Maximilián se tímhle moc nezatěžoval, měl hodně své vlastní práce, potřeboval reorganizovat ministerstva a reformovat mexickou vládu. Taky vydal osm svazků zákonů, které se dotýkaly jak těžby dřeva, tak cest, železnic nebo i svobody slova pro Mexičany. Snažil se prosadit i zákon, kdy Mexičané měli právo na minimální mzdu, částečně zrušil dědění dluhů a zakázal hrdelní tresty. Dokonce chtěl dostupnější vzdělávání podle vzoru německých gymnázií. Všechny tyhle změny měly úspěch u obyčejného lidu. Ne tak moc u jeho vlády. Měl taky plány pro imigrační politiku, kdy všem imigrantům zajistil roční výluku z daní a odložení povinné vojenské služby o pět let. Imigranti přicházeli z celého světa a vznikly tak dvě velké imigrantské komunity – kolonie New Virginie a kolonie Charlotte. Maximilian v téhle době opravdu žil život. Všechno mu šlo od ruky, jeho reformy byly vítané a v srpnu 1864 dokonce podnikl cestu po celém státu, kde dával přednášky a navštěvoval různé politiky. Když byl doma, tak většinu času žil ve hradě Čapultepek. Na léto jezdil do Kuernavaky, kam si vodil svou milenku Koncepcion Sedano. Rád se taky oblíkal do tradičního mexického oblečení, v kterém na hradě v Chapultepec s manželkou často přijímali obyčejné Mexičany a vyslýchali jejich problémy. Pro vyšší vrstvu pořádali bály. Když dubno 1865 skončila válka sever proti jihu, měli v USA těžké rozhodnutí. Chtějí jít znovu do války, aby prosadili Monroevu doktrínu, Američané stále podporovali Juáreze a ignorovali Maximiliánovy zprávy. Nakonec je to USA, takže nás nepřekvapí, že dali 30 milionů dolarů Juárezovi a americké jednotky se přidávaly k jeho armádě. Když se to dozvěděl Maximiliánův v dvůr, prakticky hned mu několik věrných přívrženců zamávalo a opustilo hlavní město. Zatím se ale USA oficiálně do konfliktu nepustila, ale furt tlačila na Francii, Ať vypadne z Mexika. Francouzské jednotky měly zabraná velká města, ale nedokázali vyhnat partizány zvenkova. Maximilián si myslel, že Juárez už dávno opustil Mexiko, a tak v říjnu vydal dekret, kde nařizoval zabití kohokoliv, kdo partizánům pomáhá nebo s nimi útočí. Připomínalo to ten samý dekret, který v roce 1862 vydal sám Juárez, tentokrát ale otočený proti němu. Dvě špatně ale nedělá dobře a Maximiliánův dekret byl tvrdě odsuzován a dokonce dostal přes dívku černý dekret, což mělo za následek velkou vlnu nenávisti k císařství. Existuje odhad, že takto zemřelo 11 000 chuarézových přívrženců. V lednu 1866 byla už situace pro Napoleona neudržitelná a tak vydal dekret a plánoval se stáhnout z Mexika. Maximilian ho prosil, aby to nedělal, a nebo aby alespoň počkal. Napoleon mu ale řekl ne. Maximilian dokonce vyslal Charlotu do Evropy. Bylo to naposled, co se viděli. Měla zkusit sehnat pomoc, ale bez výsledku. Jediné, co si z Evropy odnesla, byla psychická labilita, která se postupně horšila. Když třeba jela kolem farmáře, myslela si, že je to nájemný vrah a žvala na kočího, ať přidá byla paranoidní a za každou cenu nechtěla do Bruselu. Byla izolovaná a už neměla sebe menší šanci získat nějakou podporu od kohokoliv. Usadila se v Miramáre, kde ji hlídali a starali se o ní. Nakonec se musel o její propuštění zasadit její bratr Leopold II., který vyslal manželku, která našla Charlotte v naprosto žalostném stavu. A po nějakém právním přetahováním si ji konečně mohli odvést do Belgie, kde v roce 1927 zemřela. To máme Charlotu. Co ale Maximilián? Vraťme se do října 1866. To přesunul svůj kabinet do Orizaba a hodně se spekulovalo, že opustí Mexiko a vzdá se trůnu. Ale jeho vláda mu rozmluvila a tak se Maximilián vrátil zpátky do hlavního města. Chtěl, aby proběhlo referendum, kde by si Mexičani rozhodli, jaký typ vlády chtějí. Bylo ale potřeba, aby Juárez přestal útočit. To ale opravdu nehrozilo, protože se odmítal vzdát někomu, koho přivezli francouzi. Maximilián se dál soustředil na válečné operace a když v únoru 1867 opouštěli zemi poslední francouzské jednotky, přesunul se do Kerétera, kde se přidal k deseti tisícům mužů. Kerétera byla obklíčena 40 tisíci muži. Město ale nepadlo a drželo se. 11. května toho měl Maximilian už dost a rozhodl se, že uteče a zamířil si to k pobřeží. Bohužel byl jeho útěk prozrazen plukovníkem Miguelem Lopézem, který se tajně domluvil s republikánským generálem Escobedem, který vedl obléhání města. López si přímyslel, že Maximiliana generál pustí a nechá ho odplout. No nevím, podle mě se spíš chtěl nějak zpětně obhájit, Kdyby mu tolik šlo o Maximiliána, nechal by ho utéct, když se o to pokoušel sám. 15. května 1867 město padlo a Maximiliána s jeho generály zatkli. Soud začal 13. června, kdy byl obviněn z převratu a za černý dekret. Obhájci nic neobhájili a rozsudek padl už druhý den. Byl odsouzený k smrti. Do Mexika se mezi tím hrnuli dopisy z Evropy, kdy různí panovníci a prominentní osobnosti žádali o ušetření Maximiliánova života. Dokonce jim napsal i spisovatel Viktor Igo. Nebylo to k ničemu platné a i když Juárez osobně proti Maximiliánovi nic neměl, chtěl vyslat silné gesto, že s Mexikem si prostě nikdo zahrávat nebude. Felix Salsan, pruský voják a jeho manželka zkoušeli podplatit žalářníky, ale Maximilian odmítl utéct, pokud s nima nebudou moci i zajatí generálové Miramon a Mechia. 19. června v 6.40 ráno byl rozsudek vykonán a všichni tři byli popraveni střelnými zbraněmi. Poslední slova Maximiliana zněly. Odpouštím všem a všechny žádám, aby odpustili mě, ať má krev je posledním krveprolitím v téhle zemi. Dlouho žijí Mexiko, ať dlouho žije tvá nezávislost. Na místě popravy vznikla na jeho počest kaplička a tělo Maximiliána bylo vrácené zpátky do Vídně, kde leží v císařské hrobce společně s ostatními Habsburky. Dost neslavný konec. Měl dost možností odvrátit osud, ale myslím, že se snažil tak moc vyrovnat bratrovi, že to padl, jak dopadl. Myšlenky měl ale dobré. Co myslíte vy? Napište do komentářů a pokud jste ještě nedali odběr, teď je ten pravý čas, protože se blížíme deseti tisícům. Jinak se mějte hezky a uvidíme se příště.